Se stalo skutečností a sedíme tady s podcastem. Oni nám slibovali main stage a přitom sedíme v komíně. Tady nad náma je komín továrny. No, takhle sedíme, spíš tady visíme uzený v komíně. Jo, je to tady takový. Tady náš kameraman si dělal jako srandu, že tady všude byly ty lidi, co je pálili, že jo? Židi, jo. To je prostě slovo, co použil. Ne, tohle to není. Dnešní rozhovor, tak jeho hlavním tématem je plácání prázdné slámy, to mi říkal Honza dneska. Aho. A domluvili jsme ho včera večer. Ne. Já jsem se to dozvěděl včera odpoledne, včera večer. Přemýšlíš zprávy. Dozvěděl jsi se to určitě zavčasu, protože my jsme to s Volemem pekli. Úterý jsme stáli před sváčkem, chtěli jsme jít dolů a tu chvíli na nás čekali už ty hosti, že jo? Málem jsme ten díl nenatočili. Nechystáš se zase vyprávět ten příběh, ne, ten je asi na pět minut. Nechystám. Dobře, dobrý, důležitý je, že jsme tady vlastně v krásném komínku a děkuji vám kluci za pozvání do vašeho nádherného podcastu Kafe Mlejnek. Vážíme si samozřejmě toho jako celebrity. A o čem to dneska teda přesně bude? Nemůžeme jenom jako tak mátvádit slámu, ne? Nechtěl bys něčím zhodnotit ten jejich technický setup? Je absolutně kulerovoucí, bych tak řekl. Čímž to mě zase pádem, teďka banter bude říkat, že zase házím nějaký oplzlosti a no podobně. Nicméně musím to tak říct, Dagi, ten tvůj kufírek se tady s tím nedá absolutně srovnat. To je pravda, ale zatímco oni to setupí vždycky před natáčením 2 hodiny a další 4 hodiny po spolupráci. Normálně ne. Za 5 minut, ale, za 10 minut máme. Ale hlavně, jsi zapomněl říct, že kluci tady nejsou sami, ale mají tady celý štáb do prčisty. Jako my jsme ty celebrity a natáčíme s kufříkem a tady prostě kluci, tyjo, mají takovýhle zázemí do prčisty. Tak možná, to je typický youtuber, že? To je pravda, no. To víš, jako já musím být youtuber, abych byl mladý. Hele, a kluci, máte taky nějaký umělecký jména? Když jsi youtuber? Co? Měli jsi to? Kafe Mlejnek, já nevím. Kafe Mlejnek, jo, dobrý. Já jsem to. Moje děti, jejich snem je být youtuber, takže oni mě pravidelně přesvědčují. Táto, natočí mi nějaký video. Aha, a já jim to vždycky rozmluvám, protože nebude 6letý dávat video na YouTube. Jako tam je to tam je ta blbá jako natočí, konfrontace s, to, s tou veřejností, no, že prostě no, jako, a hlavně jako za 5 let ho někdo akorát s tím bude šikanovat jako. No co za 5 let, to bude hned druhý den ve škole, ty mu to dají sežrat, to se nebojí. Ale já mám teda trošku starší děti, nahrávají, dávají to na YouTube. Nejlepší je moje dcera, ta to tam dá a v podstatě ji nezajímají lajky, ona to tam v podstatě jenom nahrne jak do černé díry. Ještě nepochopila jakoby úplně ty lajky a tak, ale jinak se nemyslím, no akorát prostě jsem říkal, jakoby zákaz natáčení je, vždycky tam prostě třeba jenom s paninkama, nebo syn dělá gaming jako videa, jo, tak tam prostě, co na tom je, no, ale jako tohle to je dnešní svět, no. Ale je to, jako já se toho bojím, že jo, protože prostě, jako, ať to natočí, ale nezveřejňuji, jako, protože já mám 4, 6 a 10, a ten 6 a 10 bych chtěl jako natáčet. No. Jo, ne jako 4, 6 a 10 dětí jako s různýma ženama. Ne, mám s jednou manželkou. Letos slavíme 20 let. Hezky, 4, hezky. 6, to už je na olympijskou medaili, ne? 20 už je hezký, no. Přátelé, tak samozřejmě, že to musel být já, kdo vymyslí to vlastní prázdný mlácení té slámy. Co bude ten topik? Co jsem si na vás ten žebříňáček, ve kterém to bude mlátit, tak si myslel jako takovou, no, jako trošku kostičku, jako kostičku. Rámeček, framework. A zároveň jsi jediný připravený. Já jsem nevěděl. Ale tak je zároveň nejvíc nervózní. Já cítím nervozitu do prčic. On se klepe, ale zimou. Já se klepu filmu, ne zimou. Dobře. Komín mě nenapadlo, že skrz ten komín na nás bude pršet. Vzal si deštník? Ne, nevzal. No, tak vždycky, když někdo otevře dveře, tak to je ukrutný jako průvod. Ale když jsme sem přišli, tak to byla úplná tma. Jako. A někdo na Twitteru psal, že to tady vypadá jako kopka na vyslýchání. A pak jsme tady jako nadali světla a už to začalo být jako pěkně. Jako, pak jsem se toho bál, ale je to úplně super. Je to super. A kluci, můžete nám třeba popsat, víte víc o tady tom prostoru, protože pro mě je to úplně nějaký zjevení tady v Lipčicích na Vltavou. Je tady defest, nějaká huť? Já nevím, co tady vůbec bylo, nevíme nic. Nevíte nic, dobře, no. Jsi neviděl 140 let historie vyrábění šroubů? Šroubáno na to je. No šroubák.
No opravdu, jak jsi přijel, autem nebo vlakem? Přijel jsem samozřejmě autem. No tak já přijel vlakem, ale jsem šel přes ten přechod a tam bylo 140 let historie vyrábění šroubů. Takže... No jako já musím říct, že i obecně jako tento městečko tady a ty Roztoky předtím, já jsem tady třeba poprvý a přijde mi to takový úplně stejný jako takový drahokamina. Na tom náhrdelníku vltavském bych to řekl. Je to Vltava? Podle mě Labe. Ale třeba kolej vodu. Teďka jsi mi připomněl Huberta Plána, že já jsem ti, nevím, jestli jsem ti říkal tu historku, jak přiletěl z toho San Francisco, jeli jsme na ten offside do té Ostravy a teďka jedeme tím vlakem, že on se takhle zamyslí a říká, taky, podívej se na ty lány, ta orná půda. Já jsem na ně úplně vytřeštil oči, jestli je někde skoksovaný nebo co. Jako. No, no to v tom San Francisco vůbec nemáš, tam jsou jako ty prérie, že jo, a pláně. Tak, jako to mě... Prérie? Tak já nevím, jestli prérie, ale když tam jel někam vlakem, teda jestli jel někam vlakem, tak viděl ten velký kontrast, asi jako ty, tady ty, ta, tu perlu na té Vltavě. Asi jo, no. Tak no, já jsem si očkrt, prostě já mám vždycky za rok jeden ten výlet vlastně někam jako mimo Prahu, tak jsem si to dneska očkrt. Mám se blíže konec roku, už jsem našel, aby nervózní, ne prostě, tak přišel naštěstí defes, no. Ale ukáž, co tam máš za téma? Očkrt si to na tom, jak se jmenoval tak, ten, taková ta sociální aplikace, jak ty lidi tam chodili a čekovali se tam, jak se to jmenovalo? Myslíš Twitter? Ne, to bylo to... Jo, já vím. Foursquare, no. Foursquare, no. To ještě existuje, chle. Nevím. Podle mě jo, ale nikdo to nepoužívá. No, a já jsem vlastně, když jsem sem šel, tak jsem, já jsem měl takovou historiku, já jsem přijel vlakem a teďka z toho vlaku, že jo, vystoupili ty individuály, ono už to začalo na tom nádraží. No, proto jezdím autem, právě, říkáš to správně. Začalo na tom nádraží, já jsem tam přišel, že jo, se koupím lístek a tam byla taková strašná paní a říkám, Lipčice nad Vltavou a ona, prosím vás, co se v těch Lipčicích děje, tady hrozně lidí si kupuje lístek do Lipčice. Já říkám, no, imigranti, paní, imigranti. Paní běžela za teplo to říct domů manželkovi. To by řekl ten tvůj fejkový manželský profil. Já jsem říkal, no, tak je tam nějaká konference. A on, jo, a o čem to bude? Já říkám, no, taková ajťácka. Jo, takže tam budete něco ukazovat. A já říkám, no, možná tam budou nějaký workshop. Já jsem si koupil ten lístek, že jo, jedu tím vlakem. Tady vystoupíme. A teďka prostě... A to dostanu se k tomu jádru. Je to nádherný příběh. Dobře, to se odvíjí nádherně. Ty to stavíš. Teďka z toho vlaku vystoupí všichni ty ajťáci, že kdo jiný by sem taky jel. A teďka všichni mají ten mobil v ruce a jdou podle té navigace. Takže všichni jdeme jako to stádo, projdeme pod takovým podchodem a najednou se všichni zastaví. Protože všem dojde, že jdou úplně prostě špatně. Že? Tak se podle toho mobilu se otočí, teďka se zacouvá, všichni se tomu zasmějou. No a teďka tam měníme takový starýho chlápka a všichni takhle. Já jediný jsou tam, prosím vás, tudy se jde do tady, jak se to jmenuje? Mlín? Uhelný mlín, uhelný mlín. Říká, jo, ale z těch lidí, co šli se mnou, se vlastně nikdo nezeptal. A jich se hrozně báli. A já jsem... Už jsme všichni jabku, ne? No. A přišel jsem sem a teďka jsem viděl tady tu vinu a teďka že jo, tady je dětský koutek. Mají tady takový ty žížely, co dělají ten kompost, že jo, z biologického. Tam se Dáda, že tady je taky ze svojí... No, Dádu jsem tady čekal, ale nepotkal. A vlastně jsem si uvědomil, že buď to my jsme strašně starí, nebo ta vývojářská generace je úplně jiná. A to vlastně bych chtěl, aby jsme takhle jako zaspomínali, jak to na vás tady... Jo, jak ty starý, jako... Dneska už to není, co to bývalo. Není, do prdele, to Kernig and Richie, to už nikdo dneska nečte. To jsem nemyslel, ale já jsem to říkal Frašovi. Byli jste na Santech Days někdy v 2008, byl jsi tam. Byl jsem tam, byl to v tom... Kde to v kongresovém Pakulu, centru? No, ne? V Paláci kultury, ne. No, já jsem to zažil v kongresovém centru. Tak tady to muselo být ještě 2002, když bylo ještě dotcom bubble. Ještě nebyla čapat. To bylo zrovna J2E, ne, do prčici jelo. A tam prostě to jelo. Ne, tam jelo první 98. A teďka porovnej to kongresový centrum a s tím, jak to tam vypadalo. Tady s tím, tady sedíme v komíně. A teďka to kongresový centrum, že obrovská prostě místnost, tam ty profesionální hostesky. A teďka to porovnej tady s tou venue, která je mnohem taková přirozenější. A podle mě to hrozně vypovídá o té aktuální generaci jako No, tak já bych řekl, že úplně tak super přirozený to není, protože tady pobíhají nějaký steampunkový lidi a pak tady pobíhají nějaký rytíři nebo tak. To mi zrovna jako dvakrát přirozený nepřipadá. Ale musím říct, že to je jako takový jako vyumělkovaný. Mě doma chodí zombie. Cože? Moje děti si hrozně rádi hrajou za zombí. Aha. A já jsem jim musel vysvětlovat, jako si, jak zombí vznikají. A oni se mi vždycky ptají, jako, a jak umře zombí? Počkej, a to je a ten soused, co jste sezonal na to, aby vám dělal zombí, jako full timeově. Ne, o tom teď nemluvím. To není soused, tam jsme zakopali. To jo, to jo. To
tobě to nepřijde, že prostě ta generace filmu, teda ten Ferš mi říká, že já mu říkám, Ferši, tady jsou všichni ty mileniálové, a on říká, já jsem taky. A já jsem no tam, tak Ferši, no Ferši, si nejseš mileniál. Tak to jak se na to přijde, my říká, já mám samolepky na notebooku. Takhle, ty jo. Čím víc samolepky na notebooku, tím víc jsi milenia. Já si pamatuju, že vlastně já jsem v roce někdy 2001-2002 nastoupil jako do jedné firmy a byl jsem tam jako nejmladší, že jo. A teď vlastně, jako když to jako střídám do dneška, tak prostě všichni se v IT jsou mladší než já, jako. A už mi to jako, tyjo, a říkal si, tvoje nezačínám už blbnout, jako, jak, my, jako, jak vnímáte už pokles svý inteligence? Jo, jasně. Já se, jo. Pro mě byl otvírák strašně ten rozhovor s Lukačevičem, co jste měli. Hmm. On říkal, že vlastně, kolik mu je vlastně? Tak 45. No. Že se vrátil jsem se zpátky programování. Ano, ano. Že prostě, to jde do biznesu vlastně. Musím říct, jako ten rozhovor úplně úžasný, co jste udělali. Děkujeme, děkujeme. To je obrovský úspěch. Plus těch 220 dalších rozhovorů, které jsme udělali úžasný, samozřejmě. Děkujeme. Ale ne, jako my jsme rádi, že se to povedlo. Bylo to úplně jako pro mě to taky bylo překvapující, jak to tady Dagi dohodnu celý, to samozřejmě, to jde celý za ním samozřejmě, a bylo to prostě v záležitost asi dvou dnů, kdy jsme to dohodli, že to nebylo žádný jako ukecávání a podobně. Takže počkej, ale on říkal, že schlídnul nebo poslechnul X dílů, ne? To nemohl za dva. On jo. Jako on jel non-stop, jo, dva dny. Telemont už trochu nezná, jo, tak povím, ale víš, jak já jsem měl filmu, ne? To tam já ne, já kafe nepiju, no. Viděli jste, jak jsou tam ty analogové televize? Já tady mám pocit, jak kdyby byla ta analogová televize, ale úplně prostě. Já ne. To já vůbec ne, vůbec já ne. Já taky ne. Možná se ale držíš toho, mě, jako mně to nepřijde, mně právě furt přijde, jako, když to řeknu blbě, mně přijde, že mám jako, já jako blíž k těm mileniálům chováním, než k těm jako třeba ostatním okolo, než jsem starším, protože prostě, že jak koukám, jak nemám televizi, jak koukám na Netflix, na YouTube a takový na Pornhub, no to je jasný, ne? Přesně. A jak vlastně jako, tak to v tomhle tom jako žijem, že moje žena dělá taky v IT, tak vlastně jako jsme v tom spíš jako ta mladší generace než to. Ale tam si řekl, jako, ještě než tady zase spečujeme to břetno, protože to jsme skáčeme jak ty, jak by to řekl Tomáš Rosa, ho, to jsme skočili. On to taky nemá moc rád. Ty jsi tady řekl dobrou myšlenku jako o tom, jestli cítíme vlastně nějakým způsobem degradaci mozku. A to vnímám vlastně od všech mých kolegů, všichni mi říkají, hele Fila, já už si fakt zapomínám, už si musím psát věci, ne, prostě. To já jsem to vždycky, fakt, já jsem to nikdy ani to nedělal, ne. Ale přijde mi, že fakt jako když bys prostě teďka jako nějakým způsobem usnul na vavříne a nechal to být, tak prostě podle mě tak třeba v 50 už bys byl úplně jako takový trošku vyšuměnej. Takže tomu třeba dám hodně Lumosity, hodně se vlastně učím nový věci. Co je Lumosity? To je super, to je vlastně takový sled různých her, vlastně kde si hraješ s mozkem, máš tam různé věci na paměť, různé věci na switching kontext, což je absolutně šílený pro muže jako takové, tam jsou třeba super ženy vlastně v tom kontext switchingu. A prostě cvičení na různý typy vlastně nebo různý části nebo featurey mozku. A cítím vlastně, že ti to fakt jako docela dost jako pomáhá. I třeba co se týče paměti. Já jsem měl problém s pamatovat si jména. Ne? Já mám taky. No jak potkám prostě strašně moc lidí, ne? Tak prostě on se mi představí a už nevím, jak se jmenuje doprostě. Já to mám stejný problém. No. A pak mám problém jako člověka, kterého potkám jenom jednou, tak si nepamatuju jeho jako obličej. No. To znamená, já ho potkám po druhý a teprve ten okamžik, kdy si ho začnu pamatovat. Takže mě prostě oslovují lidi a prostě mě jako něco, my jsme se už viděli, ale já vždycky. Tak se jako vždycky omlouvám jako. A to už je trošku jako duchocovský dýchánek, tyjo, když to vás poslouchám. Jo, až tady záda mě bolí. To taky chtěl, taky tady přišel, tím, tak, že tomu nerozumí. Podle mýho to není o tom, jako, co si pamatuješ, ale ne, co jsi schopný vyřešit. Mně prostě, to nepřijde, jako, že by se mi to zhoršilo. Co vím, že už nedám dvanáctky. Nevydržím prostě, já nevím, 5 dní v kuse 12 hodin denně pracovat. Jo, takhle. Protože pak tě manželka prohodí. Ne, tak ona mě jako, takže kdyby měl dlouhodobě, tak mě prohodí. Ale jako týden v kuse, tak ona prostě, že jo, taky jezdí někam, že jo, jako, že tak jako střed třídá, jo. Ale prostě jako, prostě když mám 12 hodin v kuse třeba několik dní, tak už jsem pak mrtvej a musím jít jako spát. No, to asi není nikdy moc efektivní, já myslím, že teďka se spíš naučil jako dělat to spíš chytřejc, ne? Jako, no, jasně, jako no. S tím přibývajícím věkem. Jo, tak spíš já jsem jenom chtěl říct, že dřív jsem to jako zvládal líp, když prostě bylo okamžiky a teď prostě pak už jsem mrtvej a nemá to smysl a musím se jít jako vyspat a to jediný vnímám jako, že mi jde hůř, než když mi bylo 20. Jsem ještě teda, já zase switchnu ten kontext, jo. Já jsem tady zjistil dvě zajímavé věci. Ta první je, že se úplně hrozně od těch začátků, kdy my jsme začali chodit na konference, myslím, to, jestli to byl Suntech Days nebo něco jiného, jestli tam byla Java. Takže se hrozně proměnilo to publikum a teďka nemyslím úplně, že jsou ty lidi mladší, což je přirozené, a že je tady hrozně moc holek. Je tady je třeba 1/3 holek, možná víc. Ano. Tak to bylo první, co jsem si jako říkal, že je takový nový zjištění. A to druhé zjištění,
že řeší pořád ty samý problémy jako před těma 15 lety. Nemyslím teda ty holky, ale myslím tady to, tady ty přednášky nebo ty témata, které tady objevují. Byla tady přednáška, to jsem si jako to, a tam říkali, že virtualizace strojů v Kubernetes. No. Provozuješ virtuální stroj v Kubernetes. Jo, ještě jako takové Inception, jo? Virtualizace ve virtualizaci, která běží ve virtualizaci. Jo. No počkej, no a uvnitř máš ten kobol. Ne, já to jako vysvětloval, ale jako když jsem to četl, tak jsem si říkal, jo, tak to je prostě... Tak to je ono. Nějakou jenom vlastně záblesk té prezentace a tam bylo něco. Tak měli jsme tady dva týmy a jednoho product ownera, tak jsem říkal, kolikrát jsem už jako tady ten problém prostě viděl. Víš, a pak to by mě ani netriggerovalo nic, to je fakt jako nějaký jako antipattern, jo? No jasně, aha. No tak jeden takhle, antipattern byl v tom, že jeden... To je jenom zima na hlavu, ne? Tak se nejde na růz vlasy. Ale jako to fakt nejde, ty. Takže bych měl vidět, že má pleš. No. Když jsem to dopověděl, tam to bylo tak, že ten product owner měl dva týmy a jeden ten tým dělal backend a jeden frontend, jestli jsem to dobře pochopil. A pak jsem byl, pak jsem se tam zastavil u jednoho stánku a ty mi zase říkali, že mají nástroj, který ti z designu generuje kód. To je supernova, supernova, ne? No, no. A jsou dobrý, ale to se kluci kluci, to se jede. No, já jsem tam asi půl hodiny jsem kecal. No. A jo, no za nás bylo, že máš umlo, že jo, designér, a stále to generuje kód. To byla ta... Ale je prostě ty myšlenky, Model driven a ty myšlenky jsou pořád vlastně jako, pořád se řeší ty samý problémy. Ale třeba mi přijde, že třeba ta kvalita těch přednášek, že to je takový hodně teďka po povrchu. Já jsem spíš chtěl říct, že velký switch tam je v tom, že teď se řeší daleko víc soft skills, že třeba polovina přednášek je o agile, o těchto z těch věcech, jo. A dřív to bylo jako čistě technologie, že jo. Prostě a víc takový jako hardcorovější, ukaž mi kód, ne prostě, ať tam ten člověk něco ukazoval, teďka je to fakt takový, že hodně... No, můžeš se oblíknout do mý čepice. Moc mi neroztáhni. Udělej si tam takhle třeba takový jako díry a můžeš to oblíknout jako tričko. Já si vezmu tu bundu, co tam. Tady to odmarodíš. Ale ty moc daleko máš mikrofon. Ty na sobě, Dagi, máš tak jako... Já mám tu bundu tam někde jako... 2% tuku, ty musíš být jak Kreuziger, když by stoupá nahoru. Dejte mu pláštěnku, ať tam tady nezmrzne. No. Kam nás tu ten kafe vyhlyk vzal? No, musíme rozdělat oheň tady, hřej srdce. Ale ta termoregulace s věkem je horší a horší, že jo? Já naopak, myslím, že tak v tom případě se ti zvedá tlak, anebo ti nefungují ledviny. Ne, já jsem trénoval... A nebo máš AIDS, no. Ale tak se vyměr, no. Lepší, já mám svůj vlastní diagnozu a to, jak jsem trénoval na toho Ironmana, tak jsem se vlastně... To tělo se hrozně otužilo a dokázalo se... To je pravda. No nicméně zpátky teda k tématu, takže vy myslíte, že se to změnilo, takže je tady mnohem víc soft skillů, jo? A tím právě se změnilo vlastně to osazenstvo těch lidí, jo? Že vlastně tady ty přednášky už ti dá jako každý průměrný člověk, no. Že by to jako tady mohli říkat i něco mě, jo? No, já myslím, že... Já myslím, že ne, tak dobrý, že nejste. No, i když pozor, jo. Já říkám to v každém teďka podcastu, protože jsem úplně od toho rozhovoru s panem Lukačovičem a s Ivo, jsem zase se začal učit. A teďka vlastně jdu fakt drsně Firebase, Firestore. Dobře, nebuď. Ne, chci říct, že už se pomalinku zase dostávám do toho, že bych třeba takový jako ty newbies, first steps a podobnou prezentace, bych tady asi už byl zase schopný dát. Ještě teda jedna věc mě zrazila, že když tady procházíš vlastně jako tím networkujícím sedavem, tak hrozně tady zní angličtina, to jsem se jako taky říkal, že budu no, sami češi. Ale to je ten Google, no. Fakt je to ten Google? Ne, já myslím, že je to mnohem víc, než to bylo dřív, jako. Fakt? Tady prostě normálně ta konference je celá v angličtině, jako. Tady je 95% Čechů. Jo, tak proto jsem tomu nerozuměl, aha, tyjo, já jsem si říkal, že mluví jako tlačka. Ty jsi šel na toho chatbota, že jo, AI chatbot a ono nic. No. Ale jaká je teda ta naše role tady v tom? Naše role? Co? No, my už jenom... Co my tady budeme dělat za 5 let, za 10, za 15? Kolik ti bude... Ne, takhle, za 10 let si myslím, že ještě jako furt to bude. Kolik ti bude za, ale jako za 15, 20 let. Kolik ti bude za 10 let? Za 10 let 50. Tobě. No, taky 50, no. Mně taky 50. Mně tak 45, no. Je to divný. Ne, jako tak, já si myslím, že 50 ještě jde, ale horší bude 55, 60, jo. Protože já když vidím jako některé lidi, kterým je 60, tak oni už jako technologicky už jsou úplně mimo. Jako my ještě 45 letí jsou ještě na tom fakt jako dobře, to prostě když jsou makáči, tak jsou dobře. Jako. Hlavně se třeba budeš pochcávat, že jo. Ale zase to zase si říkám, že já jsem za optimistický, protože teďka se jede taková ta inkluze a podobné věci. Takový ty kontakty, že nemůžeš si dovolit mu nic říct. Ne? Ale jako mě zajímalo, jako myslíš, že budeme schopni tohle dělat ještě v 60? Hele. To natáčet podcast? No, to si píš, jo. Akorát na to nikdo nebude koukat, víš. Jo, budou. To budou takový ty, co sami vyrostly.
víš co, ne? Třeba to bude jak v pornu, že budou takový ty kategorie mail, major, podcast a tak, víš, jako. Ale dělali jste si nějakou statistiku jako věkově, kdo vás poslouchá? Jestli náhodou, jo, jako je, není to jenom ta naše kohorta. Máme tam jednoho posluchače 65+, ale ten je jako jeden. Samozřejmě ho zdravíme, jestli se tady jeden stříd někdo dostane k němu. A ještě jedna zajímavá pravdička, že máš rozdělení pohlaví, takže máš muž, žena a něco jako neurčitý je na tom SoundCloudu. To máme jednoho, který je neurčitý, možná to bude ten plus 65. Jo, to by bylo krásný. A je to kyborg, vy. Krásný průnik, no. A nicméně, ale Fršíci, co si pamatuješ? A ty jsi s ní dokonce dělal s tím v Systinetu, jak tam byl takový ten starší člověk, co pracoval v C++ týmu. Jo. Pavel. A ten byl úplně v pohodě, mi přišlo takový. A kolik, no to on, že jemu bylo 40, víš, a to nezapomenul. No, možná je to je pravda, že to optikou toho 20-letýho vypadá každý starý. No. Přesně, bylo mu 40. Tak to teda nebylo, protože já, když jsem tam končil, tak ten měl tak rok nebo dva do důchodu. Mně to taky přišlo, že už bylo takový dokle, že to tak, já vůbec asi nevím, o kom mluvíte. To je starší, jako je hodně jako proplešle. Možná jsem tak to tam asi testoval. Jo, byl jsem. Podle mě vos psí, nebo co to bylo. Zde, tak to byl starší. Jsem dělal já, no. To fakt jsem vůbec nepamatuju. No, no. Takže samozřejmě si ho pamatuju, je to kolega, který... No, ale co chci říct, jo. Takže když to bylo v té době, třeba dejme tomu kolem toho 2000 a tak, tak tam se docela jako lámaly ty technologie, bych tak řekl. A tady ty lidi, co jsem potkal, ty starší, tak většinou dělali přesně takový ty koboly, databázisti to byly a tak, ne, prostě a to dělali. A fakt říkali, Java, tady to už je prostě úplně jako, to už se nenaučím nikdy, jo. A přišlo mi, že tam už to bylo jako drsný, ne. Ale teďka mi to přijde, že jsme v tom věku, že jsme ještě schopní se jako to funkcionální programování jako třeba dáme, nebo asynchronní programování a tak dále. Takže nám to nepřipadá, a hlavně ty technologie nejsou tak jako rozdílný oproti sobě. Takže si myslím, že jako pro nás takovýhle strašný skok, doufejme, jako nečeká, takže možná se udržíme jako na úzdíce víc. Tím spíš, že tady jsou takovýhle lidi, kteří dělají třeba tu supernovu, že jako klikátka, nebo prostě různý takový ty jako třeba... Budeme tam programovat roboty. Nebo ty chatboty. Ne, prostě sorry, jako ale Robert, já jsem nad tím přemýšlel. Dobře, jedna věc je, že si o tom přečteš jeden článek, dobře? Jeden tutoriál. Já v tom programuju, já v tom dělám hardkorovou technologii, co děláš, ty odegy. Já vím, ale filmuje, představ si, že jako ty týpkové z té supernovy, tři roky budeš vyvíjet takovýhle prostě idečko. Jakože jenom tři roky si představ, že uděláš ten fokus a začneš úplně od nuly, protože to není naučit se jenom jeden nějaký pattern nebo jeden jazyk. To prostě do toho musíš. Ale já neříkám, že s tím borcema budu dělat supernovu. Já říkám to, že ty borci mi dělají tu supernovu, abych byl schopný v důchodu ještě furt programovat. Já budu ten klikáč. Aha. Chápeš, ty? Já budu dělat ty roboty v informačním systému, vyplnit fakturu. No. A prostě nebo tady máš, nebo tam ten týpek, co se tady s ním dělá ten rozhovor, ten na ty chatboty, tak ten taky prostě má UI, kde prostě si naklikáš jenom to, jak ten chatbot má mluvit, ty konverzace, a to už je něco, co prostě ty jako můžeš tam dát jako tu moudrost toho důchodcovského věku a podle mě jako můžeš se udržet dál. Takže si myslím, že jako nás spíš čeká to, že se tam asi jako budeme držet. Já se ještě tady držím jednu myšlenky a to, že mě přijde, jak říkal Fer, že my máme mnohem blíž díky tomu, že jsme prostě v IT tej mladší generaci, než tej starší. Hmm, tak třeba vydržíme ne do 50, ale do 55. Ale zase bych řekl tohleto, že já zase v té IT komunitě mám daleko blíž samozřejmě k té starší generaci, která hází takový ty fóry jako česká soda, takový ty jako trošku jako nekorektní a tak, jo. Jdeme na pivko, prostě je sranda, prostě řekneme si všechno na férovku. A neřešíme nějaký... Říkají hranolky nebo hrancle? To je podle mě dobré jako... Neříkaj pomes. Pomes mít majo byt. To jsem viděl, to byl nějaký televizní jako film v televizi z 80. let jako z komunismu, ne? A tam prostě přišla taková dáma do luxusní restaurace a tam jako, co si dá? A ona řekla, smažený sýr s pommes frites. A oni, a co si dáte jako něco to? A ona řekla, dám si víno. A ona, a ten čišní, červené nebo bílé? A ona řekla, červené, jako. A prostě takovýhle vypadal rozhovor jako v luxusní restauraci. A já jsem si říkal, tyma, co to je? True. No, já jsem optimista. Něco nám řekněte. Novoj, ano. Protože... No, nepustím. My ti uděláme takový kondom na Ferfmana a ty mluvte. Já jsem optimista, no, protože když se na to podíváš, tak plno věcí je takový jako povrchovek, že jo. Rychle splácat nějaké jako kredičky, nebo rychle, že jo, se napojím na Firebase. Kudu jako... Rychle, musíš o tom přemýšlet, nesnižoval bych to. Musíš vědět, jako co je tabulka třeba, že má sloupečky. Pak se ti třeba stane to, že máš normálně na veřejný URL nezabezpečený všechny data, že jo, a nikdy ti to stáhne. Něco si našel? Jo, jsou přesně jako povrchové věci. No. Já si myslím, že naopak, jakoby, nebo vidím se v tom, že člověk půjde víc jako do hloubky. No. Že třeba, když si vezmeš ty nový lidi, co musíš všechno nasát za znalosti, aby...
Jako my tím, že jsme s tím jako vyrůstali, tak se to tam jako vrstvilo, jako to se usazovalo prostě jako prach a furt to tam jako někde máš a vidíš a tle, to trošku tle, to, no. Ale my to jsme schopni trošku provzdušnit teďka. Ale to že vlastně my, když jsme začínali, tak byly třeba Delphi a udělat jako apku v Delphi, tak bylo jako relativně jednoduchý, ale ano. Dneska, když chceš udělat jako apku, tak vlastně musíš od cloudu, databází, po nějaký frontendový technologie, HTML, kaskádový styly, že vlastně najednou ten stack je tak obrovský, jako stokrát, tisíckrát větší, než byl dřív za nás prostě. Ne, to je jenom starý a zdá se ti to složitý. Nezdá. Nezdá složitý, protože tomu rozumím. Ta generace to tak vůbec nevnímá. No, protože oni prostě ne. Musí jít hrozně pohlouvat, ale ten objem těch znalostí je stokrát těžší prostě, než byl za nás. My jsme to měli výrazně jednodušší prostě. Ale prostě v tom Delfách to fakt naklikal. Za jak dlouho se naučil na Delfách? Za 14 dnů a byl si schopný dělat apku? Já jsem neprogramoval nikdy v Delfách. Tak každý do programu v TurboVision, tak pak nakonec programoval nakonec v Delfách. TurboVision jsem potkal. No, tak vidíš, takže jsi vlastně náš, ale nikdy jsi nejsi. No, to je jasný. Ale jsem zatím třeba blbě víc, co ne? Prostě my jsme ještě Delfisti. Přesně vyloučenej. Ale to, že to nevnímá jako složitý, že víš, jak vypadá Denny Krugerová křivka, že jo? Oni jsou prostě na té špičce, kdy ještě nevěděli, že nevěděli. Ano, takže oni toho vědějí málo a myslí si, že vědějí všechno. Ano. A teprve potom s dalším poznáním přijde to, se dostaneš do té fáze, kde jsme třeba teď my, že tyhle, toho je tolik a nevím vlastně přesně. Nic. Jo. A hlavně mi to přijde, že oni jsou pak prostě zacílený. Jo. Ten dělá prostě CSS-ka, tady ten dělá jenom React, protože nebude se přece učit nějaký Vue a tamhle ten zase prostě dělá jenom v Objective-C a nebude se učit nějaký Flutter a podobně. A prostě jako hodně si to jako ulehčou. To bylo i za nás. Já, my byli taky lidi, kteří... Tolikhle technologií nebylo. Ale nebylo jich tolik, prostě tolik, bylo jich jako tisícina. Buď si dělal frontend nebo backend. Dneska každou tuhle oblast můžeš rozdělit na 200 pozic. Jako. A každá ta pozice má takový objem, jako měl dřív prostě backendista. Dobře, kluci, ale aby jsme třeba jako taky dali nějakou message, jo, aby to nebylo nějaký. Co byste teda doporučili těm mladým? Já to já nevím. Musím radši tu čepice, protože to tvoje pleště dělá odlesky, oni pak budou... Nech mě, mě je hrozná zima, to no, tak počkej. A proč vám zima jak to? Že vy si doma topíte? Já si topím. Já mám normálně kolegu, který má doma 16 stupňů. A on vždycky v práci. A to je hodně nebo málo? 16 stupňů je málo, většina lidí má mnohem víc, jo, třeba 20. Jo. 22, 25. Já nevím, já mám to jako hezky, ne? nevím, kolik to je. V tom případě tam nemáš 20. Ale počkej, chodíte z Luly jenom ve slipech, kde máte? Jo. Luly taky, ne. Mích, no, takže no, co si tím chtěl říct? A já už jsem to měl, co jsem říkal, protože to zamluvili. Mně se zdá u těch mladých, že se stalo doporučení, jo. Že já sám sobě bych si doporučil, nebo bych chtěl, abych zažil ten moment, kdy jsem zjistil, že mě baví učení, že se učím pro sebe jako dřív, než jsem to jako zjistil. To je zajímavé. Protože vlastně většinu prostě školní docházky, snad až jako do vejšky, jsem vlastně se učil, že jsem musel, nebavilo mě to, tak jsem si z toho prd odnes. Teprve na výšce jsem začal dělat, co mě jako bavilo a v tu chvíli teprve jsem došel k tomu, že to dělám jako tak pro sebe. No. Já jsem jako počítače začal dělat asi v 12 a od té doby jako jsem to měl takhle, že prostě to byla škola, to bylo něco a svět byl vedle. Já jsem si hrál na počítačích, takže... Tak jako já jsem programoval. A... Jaký byly vůbec začátky vaše programovací? Ty vole, jako... Karel, já taky Karla, já jsem... Tak já měl knížku, já měl knížku Karel a programoval jsem si na papíře, já jsem neměl počítač. Já jsem chodil do domů vědy a techniky mládeže, VTMko, no jasně, ve třetí třídě nás tam vzali a jsme seděli a říkal jsem si, dobře, tak to bude o tom hraní her. 87, 88? No, já nevím ani to. 86, no asi, no něco takového. PMDčka, ne ještě? PMDčka tam měli, no a... A jsem říkal, tak dobře, jak budeme prostě tady hrát ty hry, a on říkal, ne, nejdřív se pořádně jako musíte zjistit jako ten teoretický prostě ten základ, no a jup, a učili jsme se prostě logaritmy a nějaký semilogaritmický tvary a podobné věci, a on říká, no tak to je semilogaritmický tvar, ne, a já jsem říkal, cože to je, ne, prostě, tak jsem si prostě, já mám ještě doma ten sešit, kde mám prostě napsaný prostě takovým tím sešileným jako klikehákama, a nic to nenapsal dobře, nějaký tvrdý, i jsem do toho napsal, ale jsem se to učil. No, takže to bylo programování u mě začátek a pak jsem se na to vykašlal, protože to fakt nešlo. Z jakýho důvodu, a teď nevím, jestli to byl Gauss, víte, proč se kluci vymysleli logaritmy? Jaký byl ten důvod, že vymysleli logaritmy? Jaký rychlý počítání? No, protože když násobíš velký čísla, tak je to docela složitý, ale když je převedeš na logaritmus a ten logaritmus sečteš a ten výsledek toho sečteš, jo, jasně, tak máš vlastně násobek těch čísel. To znamená, že násobení
čísel můžeš převést na sčítání. To je pravda, v logaritmech taky ano. A tím se zpátky dostávám k tomu, učí se něco takového na té základní škole, nebo například, kde se učí logaritmy, na střední nebo na základce? Podle mě. To až střední, podle mě. Oni ti to prostě, a dneska si říkáš, no jo, tyhle, kdyby mě, jak jsi říkal ty, mě teďka baví se tyhle ty věci učit, rozumět. Kdyby mě to takhle možná tenkrát dokázali. Takže to pak znamenalo, kdybys měl na základní škole dobrý učitele. Tak to jo, to já si ještě furt pamatuju, jak mě učitel zmlátil logaritmickým pravítkem. Já jsem logaritmický pravítko nikdy neviděl. Já ho měl doma, takový to vystanovací. Počkej, já to jsem měl po tátovi, ne? No, jasně. Ale můj táta počítal s logaritmickým pravítkem, ale my nás už to nepotkalo, že jsme měli normálně. Ty jsi byl buržoust, no. Ty jsi měl kalkulačku. To je takový, já si pamatuju, jak se jako na základce všichni učili sčítat a počítat a vždycky si říkalo. Nebudete mít v kapse pořád kalkulač. Mm. Baví v kapse. Takže jak to dům vědy mládeže. VTM. Vědy techniky mládeže. No. Já si vzpomínám, že na základní škole byl nějaký kroužek počítačů, ale mě řekli, že tam vlastně nemůžu, protože už je tam plno. Takže můj takový první zážitek s počítačem bylo, když mi rodiče koupili Didactic M. A táta mi k tomu koupil knížku Basic, takže já jsem vlastně dostal k tomu počítači, knížku mě zajímaly hry, ale z té knížky o Basicu jsem se naučil. Jenom musíme ještě říct, jako dát trošku kontext těm mladším právě, jo? Že tohle je samozřejmě něco neuvěřitelného, když vlastně rodič pochopil, že potřebujete počítač. Protože on se s tím třeba nikdy vlastně jako třeba nesetkal, nebo já nevím, třeba v práci možná, jo? Ale většinou ne. A vlastně jak vlastně přišlo na to, že si může, že má koupit tady tu drahou věc, o který prostě vůbec nic jako neví a tak. Ne? Tak mi to většinou přišlo, že ty kolegové si to přinesli jako odněkať právě tady z těch domů a vědy technik mládeže a pak prostě prosili, až jim prostě koupili to XEčko nebo já něco. A já si pamatuju, když jsem dostal svůj první PC, no. Což byl druhák na střední a to mohlo stát třeba 35 000. No, a to byl tak rok 95, tak si vím si, jaký mohl být průměrný plat v roce 95. No. To mohly být třeba 3 nebo 4. Možná víc, to víc. Platů těch to rodičů, víc. Když mi vlastně tohle to jako dopřát. No. Já jsem měl první 386 a to mělo 2 mega RAM a 40 MB hardy. A měl 386 DX2. No, tak já měl 386 SX. Tak vidíte, ale se ukazuje, kdo je nejstarší. Já měl 286 samozřejmě. Já taky, ATčko a já s turbem, že jo? Jo. A víš, to to, víš, proč tam bylo to turbo? A to jsem měl z nějakého sekáče. To je na zpomalování, protože byla nějaká, já nevím, co to bylo, nějaký přes serový port nebo něco takového, on to ještě neměl na toho rychlosti. Takže jsem máš turbo a tím si zpomalil na ten pomalejší počítač. No jsem seděl, protože to turbo mě samozřejmě každý zapnutý. No jasně, to turbo neznamená, že to je jako rychlý, ale to je zpomalovač. Aha, ale víš, jaký byl rozdíl mezi tou verzí SX a DX? Koprocesor, ne? Koprák, no. Tam mě měl jako procesor. A to bylo na 386. No, 386 SX, to jsem měl já. A já jsem měl 386 měl jako procesor. Na matematický výpočet. Jako hlavně si člověk řekne jako kurňa, když všechno z toho počítače v tom procesoru, pak to bylo odděleně. Jako. No, ale když měl Quattro Pro třeba, tak to využíval koprocesor. Takže jsem měl ten koprocesor? Ne. Kvůli počítání, že jo, s floating points? A to má mít procesor, ne? No, ale ona to neměl, na to nebyly instrukce, že jo? Takže oni si to prostě museli emulovat, anebo potom se to počítalo podle výborná knížka Black Book Engine, kde popisuje vlastně autor, jak byl udělaný Wolfenstein 3D a potom Doom. A tam jsou vysvětlené jednotlivý vlastně rysy těch počítačů, že jo, pro Wolfensteina to byla 286. Ano. A pro Dooma to byla 386 nebo 486. A já myslím, že u toho SX a DX byl potom rozdíl, jestli ta pipeline toho dokázala v rámci jednoho cyklu, jestli dokázala vykonat vždycky takovýto decode. Jo, vlastně, děkuji, jo. A tohle prostě fungovalo nějak jinak. A nejsem si jistý, jestli ten rozdíl byl SX nebo DX. Že ta, jo, je to možný, Jako vím, že to DX bylo výrazně rychlejší. Jako. A bylo to právě díky tomu, že dokázala tu pipeline. Ale já jsem ještě... Myslíš si, že ještě ty lidi, co tady jsou, vidí, co to je procesor? Jo, to jasně, u každého má vždycky napsáno, co je uvnitř. Core i7. Ne, jako jestli to chápu. Nebo A9. Jako no. Ten princip, to nevím, jako podle mě úplně nerozumí tomu, jak funguje procesor. Jako. A já bych to zase nevěděl, ale spíš jako myslím, jako ve chvíli, kdy máš všechno virtualizované a jdeš to do kolidu, tak už zveřejnit, tak to už ani nevidíš. Jako, no. Jako dneska je to tak abstraktní, že oni jako pro ně je to prostě něco, co to počítá, že jo? Ale jako jak to funguje technicky asi ne. Jako. To je jako, my jsme, když jsme byli jako na základ... motor v autě, jako, taky podle mě moc lidí nevysvětlí to, jak vlastně ten motor funguje, jenom vědí, kolik má koní a podobně. Když se učíš v autoškole. Jo, tak mi tady vysvětli rozdíl mezi vznětovým a normálně zážehovým. No. No jasný, a nějakým vankulovým, ty vole. Jasně, že ti to vysvětlím, že jo. No prdele. No, tak jo, to. Krejzník je grej, ale v jednom máš svíčku a v druhém se to zapaluje tím teplem, že jo. Jako když tam nastříkáš, že jo. No jasně, ale pak musíš vysvětlit. A kde se tam sebere to teplo? No a ventily musíš vysvětlit, ale prostě jako jak klikovou řídel. Ne, jako tam máš. A žavení není svíčka?
To myslím, že jsme se pustili na hodně ten kej. No, ale to je jsem jen na autě, rozbíli rozvody. Takže já jsem vůbec nevěděl, tak vidíte to, milí posluchači, když ani... Ne, ne. Co? To nejste řekně. Ne, jasně. Tak, milí posluchači, vidíte to, když ani expert na motory, jakýho široko daleko není, Dagi není schopný vám vysvětlit tady ty základy, tak asi jak pak takhle lidi vlastně umějí... Už je takový film, myslím, že CPUčko, že? Tak, tak zrovna. Ty jsi to studoval, ty jsi to studoval. No, proč jste, já si pamatuju, že úplně nejlepší předmět, který jsme měli, tak to bylo strojové učení, myslím, že se to jmenovalo, jak jsem programoval v Assembleru. A vlastně musel si navrhnout... To asi nebylo strojové učení. Ne, strojové učení to nebylo. Ale ne, nebylo to v Assembleru, tak takhle. Ale bylo to tak, že vlastně si normálně si měl navrhnout vlastně vyloženě i ten řadič a všechno, a vlastně ty instrukce, a aby ti to prostě něco spočítalo. A bylo to, prostě to, že si vlastně navrhl prostě ten obvod, ne? Pak přišly prostě logické obvody, ty byly taky super, ne? Prostě že ses naučil vlastně jako optimalizovat to ty tixory, tixandy a tady, no. To bylo na vysoký tady to. My jsme na střední, normálně nám jednou přinesl takový kufr, a to no. Byl 8-bitový procesor. A tam jsme normálně napsali kus jako kódu v assembleru, tam bylo jako měli jsme blikat diodou. My jsme napsali kus kódu v assembleru. A to bylo jako takový to move a jump a podobně. Pak jsme to přeložili do strojového kódu. To znamená, našel si kód instrukce, ano, ty parametry, ano. Skoky si dával přesně adresu jako fixně, ano. Tak jsme to napsali. A pak jsme těch 30 čísel naťukali na hexadecimální klávesnici. Jo, a ono to pak blikalo, takže my jsme hodinu udělali něco, co pak blikalo diodou prostě. No, ale to je bylo... A to jako byl fakt jako... A to, tehdy jsem teprve pochopil, jak assembler je úžasná ale... nadstavba prostě. Tady to mi se s tím připomíná. To já ti teda řeknu. Ne, ale to já ti teda řeknu. Za našich mladých. Ne, za mojich ne, protože já jsem chodil na houbách, ne. Ale Seymour ten Cray, ne, prostě takový vlastně ten autor těch super halových počítačů. Tak vlastně když udělal ten první počítač, tak to vlastně přines, ne? A pak tam měl vlastně jako programování, měl jenom nějaký prostě pole nějakých spínačů a vlastně jenom k tomu přišel a tak začal cvakat, ne, prostě. Seděl tam prostě celý den a na konci mu to fungovalo. Jo, prostě kde jako kde seš dneska prostě s nějakýma debagrama, idečkama, napovídačkama nebo podobně, ne. On tam fakt prostě nacvakal přesně tak ty instrukce. To můžu doporučit, v Německu, v Mnichově, je Deutsches Museum, což je největší muzeum na světě. A to je jako technický muzeum, jako máme tady v Praze, ale asi 100x větší, jo. A tam normálně přijdeš a tam mají jednu sekci, která se věnuje jenom počítačům. Takže tam je ENIAC, MARC a ten ENIAC je otevřený, takže do něj můžeš kouknout a vidíš ty elektronky. Mají tam normálně i ty kraje a tohle tam všechno fyzicky je, můžeš to jako projít. A jsou tam i jako vysvětlené principy počítačů, takže tam je třeba hardwareový cyklus. Že mi je prostě to jako úplně jako úžasný technický muzeum a tam tyhle ty věci prostě, o kterých jako já měl jako tu knížku Řekni proč a už vím proč, tak všechno, co tam na těch obrázcích, to tam reálně je, jo? Je tam třeba 20-metrová ponorka, která má uřízlej bok a tam můžeš koukat prostě do ní jako. Je to jako tak, úplně úžasný. Samozřejmě, pokud byste se dostali do Silicon Valley, tak tam je zase super to Computer Museum, kde prostě se to fakt jako dělo. Takže to taky samozřejmě doporučuji, pokud jedete kolem, tak absolutně super. Já teda musím říct, že se mluvil o tom assembleru, o tom programování, tak je, pro mě to bylo hrozně, to byl hrozný problém, že já jsem vlastně programoval v tom Basicu. Jo, to hodně hned. A teďka jsem na té střední škole přišel k tomu procesoru a měl jsem to psát v tom assembleru, tak to tam musím říct, že vůbec jsem jako mentálně nedal. A to je prostě dneska jako už ta historie, že vlastně jako dneska už není jediný důvod něco dělat v assembleru. Jako. To už není nic na level, kam se dostaneš C-čko v podstatě. Jako. A to už je tak laulevej, že se to vlastně nikdo neprogramuje. Ale já úplně nesouhlasím. To jsme měli rozhovor s Vajtykou, to je jazyk, jak říkal, tu optimalizaci, jak říkal, no to jsem takhle ležel dnes na té pláži a napadla mě jedna instrukce a díky ní se to tak zoptimalizovalo. No to jo, jako tam se dostaneš občas, že musíš ty cache, aby tam nebyly misy a takovýhle jakoby věci, že to musíš tam napsat jako ten jazyk, jo. Když děláš ale... kudařinky, tak ti to fakt asi netrápí. No to jsem já. No. A tady Filemon Cray píše software pro ovládání těch elektronických vodních dýmek. No jenže my tam máme Raspberry Pi, takže to je v pohodě, tam vlastně jsou taky... Tam má žabu, je úplně všechno, jako. ale spíš prostě, když tam mám vedle toho kolegu, který dělá pro nějaký jednočip, tak ten tam vlastně zrovna ten assembler použil. No. Assembleru? Já vedle většinou už jsem dělal v C-čku, mají, jako. No jinak mají prostě to C-čko, to taky to Arduino CC, no, nebo něco takového tam mají, no, ale on to dělá tady to v assembleru. No. Je pravda, že vlastně dneska v tom Arduino se dá dostat jako na to low level vlastně nejvíc, jako co dneska, protože ty počítače už moc low level nejsou, jako. Už je těch vrstev tolik, jo. Ale IoT je v tomhle trošku renesance, no. Tam prostě se zase musíš vrátit. A to taky skončí za chvíli, protože za chvilku všechny ty čipy za $2 už budou prostě mít takový výkon, jako dneska ta Raspberry má, nebo ne Raspberry,
ten, jak jsi to říkal před chvíličkou, má větší výkon než můj první počítač prostě. Jako, no já mám teďka to Raspberry, já mám vlastně ty trojky a čtyřky, zkoušel jsem vlastně Banana Zero a Pizarro, ale třeba ta čtyřka, tam máš normálně dvě HDMIčka, připojíš si to, máš to v kapse, připojíš si to normálně k monitorům dvou, HDMIčkům Full HD, ne, prostě a normálně se tam jako vyvíjíš. No přesně, jako. A skočíš do kapsy, jedeš domů, to. A to je přitom je to prostě úplně taková hračka malá, no, to je neuvěřitelné. To je jako já myslím, no. Že už to pak za, jako brzo za chviličku ani to IT nebude na tyhle úrovni IoT teda. A bude to prostě někdy jako už ty vysoko. Je zrovna to IoT mi teďka přijde jako nejzajímavější oblast, který se věnovat, ne? Prostě že můžeš si různě vylepšovat, a vlastně takový to mě to ale spíš takový hobby jako. Takový hobby, no, jako, hobby, přesně. Jako hobby, no, jako, ale jako reálně k něčemu to použít. Protože jako tam jak musíš jako jo, jak děláš hardware, tak je to stokrát těžší, to těžší než, no. Než když děláš software jako. Takže mě jako třeba zajímavý jako tyhle oblasti jako strojový učení, to je jako zajímavá oblast a furt ještě big data, který už sice už jako tady jsou hromadu let, ale to mě jako přijdu dvě oblasti, které mě třeba jako zajímaly, no. Mě teďka napadla hrozně. A doufám, že to bude vtipný, ale jak se vždycky říká... Ne, jak tohle uvedeš, tak to nebude vtipný. Já zasmáli. Jak jsme vždycky říkali, kde mají ty banky, ty kobolový vývojáře? Ty mají někde v kopce, tam dole v tom sklepě je drží. A kluci, teďka mi řekněte, jaký keci my tady vedeme? Přesně, tam nahoře je to krásný prostředí. Já nevím, počkej, my jsme ty kobolový vývojáře tady v ty kopce. Jo, že si řekl, ty vole, přišel CZ podcast, tak kam je strčíme? Musíme je schovat někam hluboko. Ale teďko, ještě teda není vydaný, máme skvělý rozhovor se spořitelnou. Jo, tam byly prostě ze spořky, jak to tam prostě dělají. A fakt jako zajímavý věci tam dělají. Ale dostal Honza položil takový jako blbej dotaz. A on říká, hele, já jsem slyšel jako urban legend, že jako ty banky někde ještě tam jako vzadu, někde mají ten mainframe s tím kobolem. No. A teď jako čekal, že mu to vyvrátí, ne? A ty tam fakt jsou, já jsem pracoval. A on říká, ne, jako, no co myslíš? Nejdřív jim jako úplně trochu stůj úsměv, protože teď jako přemýšlel, jestli si někdo to dělá srandu nebo ne, jako. Já bych možná ještě vytáhl zpaty ty systémy, které na takovou prostě jako, a pak nám začali vysvětlovat, jak tam fungují ty jednotlivé vrstvy, ale že tam prostě dole to samotné fyzické zaúčtování těch peněz je prostě v tom kobolovém mainframeu prostě starým. To se fakt bojím hrávnout. Děláme, že jo, Volvon, což bude plně digitální banka, tak tam žádný kobol teda není. To no možná to ještě neběží, toho, ne? To. Jako, až tam přidáte kobol, tak teprve to bude... Jako nemůže být banka bez kobol, to mě neříkej. No, já, když jsem byl mladý, tak no, mi říkali... Myslíš, že takový revoluc stavěli s kobolem? Ne, já si myslím, každopádně, tak já mám... Víš co, já myslím, že i ta spořitelna by ho už dneska dávno nepoužila, no, že jo? Ale on, když to běží a teď se rozhodni, prostě ty máš dva systémy, kterým tím tam reálným čase lítají ty transakce, zamítají se, ruší a teď vlastně jako opravdu to má stejné výsledky. Udělej to rozhodnutí, jako jo, prostě. To je, jo, takže oni to tam nechají, protože oni už dneska nad tím mají postavený vrstvy, kde oni ani se toho kobolového systému na nic neptají. Oni jenom vlastně se ptají těma vrstvama nad tím a někdy prostě tam posílají ty samotné fyzické operace a pak jenom kontrolují, že to vyšlo stejně a vlastně celý ten zbytek té banky nepoužívá tohle, jako. No, takže je to vlastně už ani netrápí, to už je fakt, jako kdyby to dopisoval někdo na konci na papír, jako. Na čem budete provozovat transakční úložiště? Bude to starý dobrý Oracle, nebo taky ne, nějaký? My jsme v Azure, Microsoft. Tam byly dvě možnosti. Jedno je, že na Azure běží Postgres, manage Postgres, nebo SQL Server. A tak to Azure je ten MySQL docela dobrý. Ten SQL je tam přirozená, ale to mě hrozně překvapilo. Jak vlastně teďka, vždycky jsem byl v cloudu v AWS a teďka jsme v Azure, tak jak úplně vidím, jak se Microsoft brutálně prostě proměnil, že to je, fakt? Že to řeknu jako vývojářské. Je to přívědivý, jo. Ne, jaký teďka vývoj prostředí ty používáš? No IntelliJ, jo. IntelliJ, jo. No a pak mám samozřejmě od Visual. Visual Code? Mám ho, takový ten zadarmo, no, já to mám místo Atomu, no. Visual Code. To je dobrý. To je jako hodně, no. Microsoft se jako hrozně zlepšil v tomhle. To jestli pro nás to byl normálně ďábel, no. Teď je pomalu Google, jako. Ale přijde vám... Google ten ďábel, jako jo. No to ne, on zase ten Google, on to je takový, asi se to úplně tak furt přelejvá, prostě nevím, ke komu to nakonec padne, ale ten Google zase třeba s tím Firebase nebo podobně, mě úplně, no, úplně dostalo, prostě jak to UX je super, ne, prostě. A třeba ten Visual Code, když tady zmiňoval, tak mi tak to nepřijde zase úplně tak super, co se týče třeba refaktoringu a takovýhle. No takhle není, ale když to vezmeš, jako když porovnáš, jaký jsou ekvivalenty, tak jak je IntelliJ IDEA, ale v tom JavaScriptu jim toho moc skoro nefunguje. Tam ty většina těch funkcí, co jsme vyklikli v Javě, tak v tom JavaScriptu prostě nejsou. Ani jako v TypeScriptu, ani v JavaScriptu. Jako je to fakt úroveň hůř prostě, nebo je to výrazně horší. A když pak prostě vezmeš jako Atom a Visual Code, já jsem používal IntelliJ a na mě byla prostě hrozně pomalá. Jsem přišel na Atom a tam vlastně tyhle funkce nemám. Nejsou, jako, ano, no, a ten VS Code vlastně jako
No a teď budu samozřejmě předávat ty různé refaktorovací nástroje, aby se to dorovnalo tomu, co bylo v Čavě jako před 20 lety, že jo? Jo, až to bude jako zase pomalý. Tak to bude zase pomalý a pak bude zase renesance. Já jsem četl docela dobrý článek, nebo možná si pamatujete, před 20 lety vydal Joss polský článek, který se jmenuje Největší chyba v softwaru, proč nepřepisovat software, že ukázalo to na tom případu týmu. A pak řík, a někdo napsal vlastně sequel o tom, jak byly x příkladů, kde vlastně se jim vyplatilo to nepřepisovat, ale vedle toho postavit něco nového. A jedním z úspěšných příkladů právě uváděli tady ten Vlsekou, že oni normálně nechali Visual Studio a vedle toho prostě vystřelili. Já nevím, proč to někdo měl rád. Jako, ale byli lidi, kteří to měli rád. Tak s ReSharpem to šlo, no, když ale se to dalo. Ale mně to přišlo hrozný. Jako. Hmm. No, strašný. Ale je pravda, že já to pamatuju v roce 2005, kdy jsem ještě dělal. Když to porovnáš s IntelliJ IDEA, tak to bylo fakt strašný. No a já jsem si hlavně jsem chtěl ještě dodat, ne? Já jsem měl třeba strašně dlouho IDEA IntelliJ IDEA asi 2015, protože jsem nepotřeboval jako nějak prostě upgradeovat nebo tak. A teďka jsem si udělal radost, říkám si, Filip, koupí si prostě něco jako zase prostě do svého toolboxíku, aby nebyl jako rezavý. No a koupil jsem si teďka čerstvou IDEA, ne? No jsem říkal, to je tak úžasný, ne? Prostě takový věcí, co tam bylo, ne? A právě zrovna ten JavaScript, když tady zmíníte, prostě TypeScript, JavaScript, teďka prostě různě tam nastavíš prostě různou ECMAScript, prostě jakou verzi, ne? A ono to prostě fakt funguje, ne? Že to pomáhá. Tak se docela divím, že jako říkáte, že ten VSCO je ještě lepší. Není lepší než toto. Všichni JavaScriptoví vývojáře u nás, který jsem viděl, tak používají ten VSCode. No protože tam prostě tyhle ty funkce nefungují. Jako. Oni tu Javu nechtěli, oni pro ně je to... Ale já taky nechci Javu, já to mám kvůli všem ostatním jazykům než Java, teď Java už nedělá. Ne, ale myslím toho, že ten runtime... V Dartu! Víc jsem vám to tady říkal. Já myslel, že jsi outlookový programátor. Jaký outlookový programátor? Ty ne, právě že ne, já maily absolutně nesnáším. Mně se mé stává prostě takový, jako mám takový streaky, že třeba 7 dní nepřeštu mail, ne. Já úplně šílený. Neodpovím na mail, jako. Ne, ale já to ani nepřečtu. Hlavně, no, takhle, máš pravdu, ne, protože já jak mám ten mobil, ne, tak se vždycky podívám na to náhled, ne, kouknu se, aha, no něco takhle, a co jich měl odpovědět, nebo tak, ne. A mám to prostě furt v té hlavě, ne, a třeba až za týden odpovím, ne, prostě, že, ale si odpovím na to. Jo, tak už jsem se zpátky mezi živýma, takže kde jsme to skončili, ne, a tak, ne, takže já vůbec nejsem právě mailový programátor, ne, a natož prostě nějaký PowerPoint nebo Excel, to bych úplně svou pupínkoval, když měl prostě fakt začít prostě dělat A1, takže to bude takhle, ne, prostě názvy kolonek. Já už jsem viděl jako jako Excelem řízenou firmu. To je šílený. A to byl prostě veliký jako systém, kde tam lezlo všechno do toho Excel. No. A on postupně ten Excel, jako jak tam občas něco skopíruješ, tak on jako předělá tím ty. No. Takže jako tam byla obrovsky hrozně vidět ta degenerace, že na začátku to bylo dobrý. A postupně se to celý jako rozbíjelo. A pak tam občas nefungovaly některé věci. Jako, a bylo to jako, ale fakt to bylo, já to nemůžu jmenovat, a to byla celá velká firma. A to byla prostě jako Excel-driven company. Jo. A to mě jako hrozně tehdy jako překvapilo, že to jde. Jo. Mimochodem, my teďka budeme mít, dám si trošku reklamu, sorry, kluci. My teďka budeme mít další podcast v úterý a tam budeme mít Tomáš Kubiceho. A bude to, jaký nám napsal ty témata, to bude stavba moderních datových center, ukládání dat do skla, takový ty... Do skla právě, no, to jsem nás jezdělal. To jsem zvládá pivo. To bude zase takový dobrý switch film, ale tak si připrav ty svoje zákeřné otázky, jo. No, spíš ty oplzlosti, no, abych to zase trošku rozstřelil, to je, veď, pro Bantera. No, tak to jsme se dostali teda k vývojovým nástrojům k Microsoftu, takže vidíš to, já jsem... Jo, ještě teď mě k tomu Microsoftu, jako já jsem třeba, musím říct, poslední dobu docela zklamaný z Apple, že vlastně ty nový Macy, jako z Macu takhle, ne z Apple, z Macu, že fakt to je na dlouho, Hrši, neříkej to tady. No ne, to Mucha teď přešel na Windows zpátky. A já jsem přemýšlel, že přejdu na Windows. No, přijdu, no tak to je samozřejmě píčovina. Na Windows jako ne, na Windows rozhodně ne, a na Linux taky nechceš, ty ho nechceš. Ty se tomu směš, ale kdokoliv, kdo z vývojářů zkoušel jít na Windows, tak měl hrozně problém, protože dneska všechno, opravdu všechny ty tooly a nástroje jsou Linuxové. To bylo vždycky. Takže ty, i když přejdeš na Windows, tak máš prostě problém, že stejně tam poběží nějaký Docker, v kterém budeš mít ten Linux, aby se tam běhal všechny ty vývojářské tooly. To by se mohl pěkně. A hlavně práce s file systémem je tam úplně prostě strašlivá. Ale, jako, ale oni teďka mají nějaký... Kompilace jako reálně na Linuxu běží o třetinu rychleji. Kompilace. Ten je dobrý, ale ten má právě hrozně pomalý ten file systém. No a ty máš jako další device jako Appleový doma, nebo? Mám iPhone. No, protože to mi přijde takový ten vendor lock-in jako tím, že vlastně máš to okolí, tu infrastrukturu. Mě prostě se nakonec ukázalo, že to tolik nepoužívám. Fakt? iTunes nepoužívám skoro na nic. iCloud taky asi nepoužívám. Tak iTunes možná na poslouchání se to podcastu, ne? Třeba trošku. No. Tak to mám, ne, já mám iPhone, normálně podcast. Jo, podcast. No, vlastně ale to je prostě apka na zprávu, jako na zprávu podcastů, jako, že? Tak to můžu použít jinou, že? To není jako, tam nejsem nějak lokalitej infrastruktury.
Já bych si neuměl představit přejít na Linux teda. Ne? Zpátky. Mně to přijde všechno takový jako vyblitý ty idečka. Prostě ten OS X je fakt dobrý, ne? Prostě. Tak kromě 13 samozřejmě Katalíny, ne? Tam tu jsem ještě nepřišel. Ale já už jo, teda. Asi ani nepřijdu nikdy, ne? Protože tam neběží strašně moc věcí, které mám rád, ne? Prostě. Mě už jsem je přepral všechny. Kromě teda SoundCloudu, kde jsme dneska, ne, Audio Audacity jsme dneska řešili tady. Tak on ten Muchův argument byl o tom, že prostě má za polovičku ceny, má nadupanější stroje než to, že jo? Hele, jako mě ten výkon stačí už 2015, já už teďka ani neocením jako ty výkon. Koupil jsem si vlastně ten novej Mac jenom k tomu, abych vyzkoušel jako ten první project, který samozřejmě nepoužívám, surprise. No, a takže kdybych měl prostě teďka zase zpátky prostě nějakou krásnou 15 prostě z roku 2015-2016, tak jsem úplně spokojený. Ano, nejsem jako feršík na 12, ne, prostě, ale který je dělal. No, takže... Ty můj syn má 10. A když se mi nedávno zeptali tati, a jaký to bylo, když ještě nebyla elektřina, nebo jak se vám to jo, to jsou výborný dotazy, taky jsem jako... takové dostal. Ještě ne, ty, Dagi? Ne, ty máš malý, ne? Mně se v těch třech letech akorát ptal na to a říkám, no tak my jsme byli třeba s maminkou, jsme byli na Islandu, on se tá. A kde jsem byl já? A my říkáme, tu jsi byl na houbách, a on, tam jsem byl s Tubíkem, jako s kámošem, víš, tak má takovýhle typy jako záludných otázek. Na houbách si byl. Tak jsem musel svým dětem vysvětlovat, jak je to se zombíkama. Že oni si rádi hrajou na zombí. A takže to jako nejoblíbenější, takže mám fotky, jak jsou jako zombí. A tak samozřejmě tak jako pokládají otázky, jako kde se perou zombíci a takovýhle jako. No to jsou mrtví lidi, jako. No já jsem teda zvědavý, jaký naše děti, jaká to bude vlastně generace, protože třeba ten Max opravdu ve třech letech přijde k mobilu a sám se naučil prostě fotit. Říká, jo, takhle vyfotím a je schopný fakt tak, že ti vyfotí. Jako, že ti vyfotí péru třeba, nebo jako? No, pochvále, tam jsem se teda fakt cítil jako starý, protože Mikuláš, oni používají ve škole iPad. Jo, a teď prostě měl něco dělat z matematiky, tak jsem říkal, no tak já ti pomůžu, tak jsem si vzal, že jo, notes, tušku, jakože no. Si prostě připíš tu opěrbu, toto. No. A teď on prostě otevřel elektronickou učebnici, teď si tam prostě vystříhnul, oříznul, teď to jako roztáhnul a začal prostě něčem rovnou na iPadu to tam kreslit. Hezky. A já jsem tam stál s tou tuškou oblokem a připadal jsem si jak debil. A tam ještě viděli, tak ty jsi fakt trapný. No přesně, no. Vrať se na hrobu. Ta, ale to už je prostě power user, jo. To je jako v 10 letech, on to ovládá prostě úplně neuvěřitelně. Ale mě třeba hrozně překvapilo, jak velký mají vliv na naše děti vlastně jako youtubeři prostě. Snem mých dětí je být prostě jako youtuber. No, když se jich jako zeptáš prostě jako co by chtěli dělat, tak prostě jako natáčet videa. A zase tvůj sen je být jak CZ podcast, jo? Tak. No, každý má svůj takový velký sen a většinou se nesplní. Že on kouká na YouTube a tam vy nejste. No, jsme, no. Já si myslím, Filemone, že jsme to dost jako podělali. Ne, podělali jsme. 2005 my jsme mohli. Podělali jsme nic. Hele, musíš dělat věci, které chceš dělat. Jako. A já musím ale říct, že Filemon to dělal. To byl prostě vždycky jeho sen, že on měl ten jetcast. Jako píšou, že jo, tam jste měli toho Rosenberga. Ty jsi vlastně byl YouTuber ještě dřív, než to začalo být, než to vymysleli. No jasně, že pak jsem viděl prostě to, kolik je s tím práce, jako abys to sestřil, aby to vypadalo nějak. Prostě ten setup, že nepřijdeš a prostě hnedka nezačneš točit, ne. A prostě mě baví se bavit s těma lidma, mě nebaví prostě ta věc kolem toho, ne, prostě jako, že mě to prostě začne svazovat. Mě baví prostě to, že teďka přijdeme, ne, prostě máme kalendly, tam si lidi nahodějí prostě ten samý fixní termín, prostě to úterý. Někdy si ani nechceme nahrávat. No někdy nechceme nahrávat, v úterý v 5 hodin, ne, prostě hotovo, ne, prostě sejdu se tam, ne, prostě připravím se půl hoďky, ne, nezabije mi to a prostě máme hotový, ty to dáš rychle ven, hotový díl, ne. A to, že jako bychom k tomu mohli přidat jako ještě nějaký ty srandičky, cerepetičky a ty karetní pičovinky. Jako livestream, no, byste dělali livestream. Třeba, jako jo, mohli, ne, prostě, nevím, no. Tak, jako u toho jako, livestreamu není žádná postprodukce, budeme si dělat s tím, no. Ale jako ty techniky je hodně, že jo. Právě. Tak, jako, když my jsme v tom zahučili jako dost peněz, no. Ty jsi zahučil. No, já jsem tam zahučil dost peněz. Kolik? Já jsem šlím teď konc... A ty to nějak míjte, ne, neustále? 110, 110 tisíc? No tak kamera 40. Mixer, 10. Máme mikrofon asi za 10, co koupil Filemon. Co ještě tam máme, no. Pak máme tu střižnu, teďko to byla 20. Nějaký stativy, světla, spoustu kabelů. A k tomu kluky ještě musíte platit asi, ne? Tak. Ne, ty jsou v ceně. To přesně. No tak proto je možná to máš takový trošku nakrklej, ty jo. Nakrklej, protože mu děláme livestream. Teda uvidíme, jestli děláme, vůbec nevíme, děláme tam livestream, já si ho zase klíš 2 hodiny. Nám pak stačí jenom to audio, jo. No počkej, to bychom mohli udělat. Posílejte mailem. Tak jestli to je livestream, tak to jsou nějaký otázky, ne třeba? To my nevíme. Protože jsme to ladili na poslední chvíli. Máme žádný internet, jo. Máme jenom komín. A ten komín je úžasný, jako když tam člověk stoupne a kouká nahoru. Já jsem tam zkoušel chvilku líst, tam se to podobnou utrhlo.
Hmm. Naštěstí ještě v dobrý večer. Naštěstí ten nejnižší teda, no, kdyby to jako se utrhlo někde vejš. To má krásný komu. Tak jo, kluci, já myslím, že máme z toho live stream, no. Zase asi 54 minut, tak je na čase to maličku ukončit. No, tak jaký je poselství dneška? Tak my tomu říkáme takovému dílu Mlácení prázdnou slámu. No tak to vy umíte, no. No, to my umíme, tak. Já jsem asi vymlátil už. No. Já jsem taky hodně vymlátil. Nás tady ještě čeká natáčení s hostama dalšíma, protože máme vlastně tady rozhovor. Akorát s vám musím říct, že někdy jako litu toho, že máte na hodinu, že jo. Ty to hlídáš poměrně jako pečlivě. A když prostě 4 hodiny je tam ten úvod a přitom ten host je zajímavý, tak já vždycky prostě pláču, že, ne, já že to tam lituju, ještě... Že tam není video prostě. Čeho lituješ? Že, jako že tam není díl prostě toho kontentu s tím hostem. Jako a tam říká ale... docela dost lidí a my bychom to vlastně nenatáčeli, už jsme neměli tu 4 hodinu. No ale tak jako, tak to nelimitovat tou hodinou, no. Co? To prostě, pokud je to zajímavý téma. Ale tam je že prostě musí taky většinou k rodině, vej, teďka no. To máš, vej, já někdy musím vejít, protože je to těžké. Ne, je to lepší, ta hodina je milý. Je to fakt dobrý, že to pak už je moc. Právě, no. My to třeba děláme, takže děláme 2-30 minutový ty rozhovory. Jo, skoro nikdy se to nepovede. Oni teda mají vždycky pak 2-3 hodiny, jako, ale mě jako třeba u vás jako někdy chybělo, že tam prostě není někdy to video prostě, jo, jakože... Jaký by byl rozdíl, kdyby tady u toho podcastu nebylo to video, jako co tady... Ne, prostě ne, vás sledovat, co reakce, dělat, ty, nevím, vidíš no, ty reakce, přesně, to, prostě to. Jako někde udělá nějaký vtip a ten člověk neví, jak se tváříš, prostě. On si s tebe dělá srandu a nevíme, jak se tváříš. On tak je furt stejně. Ukaž mu to, ukaž mu to tady, ten začal defaultního tváření. Začal něco říkat a ty si nadal čepici přes hlavu, prostě. To není vidět v televizi, jako v tom audiu, to prostě... No a jako my, myslím říct, že když jsme spolu sami dva, jak nejsme jako tak vtipný, protože nemáme, kdo by nám nahrával, že jo? Jo, to je pravda, no, děláte to kluci moc dobře, a jestli byste chtěli jako si vzít tady tu, zosít se tady ty úlohy, co to podcastu, tak... Ono, jo, že byste nám nahazovali, jako takový ty... Jo. Ne, je to super, ty už tak máte na setupení, jo. No, ale snažíme dobrý. Se, no. Hele, tak jo. A jaký to je mít druhý nejúspěšnější? No, tak je počkej, až se za rok budeme ptát oni nás, jaký to je potom. To bych to radši zamřel. No. Ne, jako kluci mají našlapnout, to samozřejmě dobře. Já nevím, jaký jsme. No, ne, jako nebo to... Jsou dva podcasty, tak ono jako... Ale tak je, víš co, teďka se podcast, úplně rozsypal ty čas podcastem. Hlavně takhle, ne podcasty, ale ty youtubeři, to se teďko hrozným způsobem rozjelo, jako, těch fakt jsou jako stovky. Různých jako tematických, jo, jako a zajímavý jsou některý, jako já mám třeba hrozně rád takový tu Queen of Shitty Robots, to je jako hrozně zajímavý. To je královna jako blbých robotů. A ona vyrábí takový ty, ona udělá takový ten, jaký a teď to vezme a nahodí to, ty roboty. Jo. Nebo jí to budilo a jí to nafackovalo. A to prostě dělá takovýhle věci. A on dělá jako hrozně zajímavý, jako ona se snaží o další věci. Jako. A nebo třeba jeden, já nevím, jak on se jmenuje, a ten dělal dálkovej, on dělal normálně jako házení šipek. A udělal stroj, který když hodíš šipku, tak vezme ten terč a namíří ho tam, kam hodíš. Takže on má 4 kamery a ty prostě hodíš a dáš a trefíš se vždycky do středu. Jako. To je dobrý, to no, je. To jako, no, tak já to dělám někdy, jako, když mám třeba večer, potřebuji odpovídat za maily zákazníkům, tak já si to dám jako k práci prostě. Jako. No, tam on tam prostě vypráví a je to jako hrozně zajímavý, jako vo fyzice to je třeba strašně zajímavý. Tak já nemám doma televizi, takže já nečumím na televizi, já čumím na tohle prostě. Jako. To ty obdivu, a to mě prostě dokážeš paralelně dělat dvě věci. On se třeba rozhodl, že udělá želé v bazénu. Já s tebou končím, mažu tě. Já jdu zítra zase. Hele, že normálně vzal si velký bazén a v něm vyrobil želé. Aha. Bazén, jako. Nebo vzal normálně, že když máš písek, no. Pustíš do něj správné množství vzduchu, tak ten písek se začne chovat jako tekutina. Takže on normálně vzal jako výřivku, a tam to dál a trochu tam prostě vlezli lidi a to je dobrý a teď tam vypnul ten vzduch a ty lidi tam stůli prostě. Ty já jsem musel hrozně zaníst ty trysky, to je... Ne, on neměl ty výřivce, on nandál ten ty vzduchový jako další, jo, a to je prostě nadšenec. On vydá, nevím, podle mě 10 videí jako ročně a do jednoho podle mě dá tak jako, já nevím, 100 tisíc. Jako. A vrátí se mu to. A, no asi jo, jako, a on prostě takhle jako vymýšlí fakt ty super věci a je to všichni jako úplně úžasný, protože prostě fakt je to jako dobrý prostě některý ty díly jako. Vidíš, a tohle bych přesně chtěl dělat vždycky, že jsem životě. A teď chci říct, že vlastně takovýhle youtuberů jsou obrovský kvanta. No, my máme problém to, co děláme, že jsme jako hrozně odborní. Takže máme, jako, takže my vlastně jako na tom nemůžeme ani jako, ani by ani to zaplatilo tu techniku, ano, no, prostě. Ano. Ale ve chvíli, kdy začneš prostě něco obecného, třeba jako podle mě Petra Máru, už to prostě dokáže uživit, jako jo. Že prostě jako sponzorováním a dalšíma věcma, jo. A mě to mi jako přijde jako hrozně zajímavý tyhle ty věci. No. A zase třeba chtěl bys to takhle dělat? Chtěl bys dělat třeba DVTV nebo podobné rozhovory, které jsou vlastně jako takový, dejme tomu, víc strnulejší. Musela by to být něco jako k nám, že jo? Jako a právě, ne, prostě, takže buď...
No ne, ale tak třeba takhle, to, co dělá ten kluk s tím bazénem, to mě přišlo úplně dokonalý a to bych rozhodně dělal, jako, ale to říká, ale... Frši, ty jsi začal o tom live streamovat a mě to hned přivnul DVTV, já tu DVTV poslouchám audiostupu, já nevím, a na to video to je pro mě úplně zbytečný, stejně tam na ty video. Já prostě... tam sedí a povídají se spolu. Tak, tak jasně, ale tak když tam přijde prostě někdo zajímavý, to tak jako... Ten matematik Nikl byl dobrý. Ten matematický, ne, s synkvětákem na hlavě. Ale to byl výborný, ale tady prostě vždycky, to byste nepochopila. Takový jako usměv, jako... Počkej, ale k čemu tam máš ten audio stream, ten video stream? Jako prostě ten, já vím, jako, chápu to, tam jde o to, kdy na to koukáš, když to posloucháš v autě, nebo ve vlaku, tak samozřejmě to audio je lepší, protože nemůžeš čumět na ten obraz, jo. Ale když to prostě koukáš jako večer, nebo něco prostě to, tak je to video lepší, protože já nekoukám na to video furt. Já prostě při tom poslouchám. A když pak, jako, úplně jako to, když uděláte vtip, tak si kouknu, jak se tváříš. Jak ti zase setřel. Jo. A nebo samozřejmě taky nic. Ale nebo opačně, my jsme to dělali. To by se to daří. Ne, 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 tak vy to máte jako společně. Nevyplaš mi ho, tyjo, nebo mi řekneš, že už jdeš ze všechce. Ne, prostě ty reakce jsou dobrý. Mě jenom překvapuje, já jsem si všiml u hromady lidí, že jsou schopni pracovat a vedle toho na druhém pracovci mají už ti pro, za YouTube. Protože to jsou ženský, ty ti to říkám, to je ten kontext sečí. Ne, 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 ale záleží, co děláš. Fér, když si to prohmatneš, tak má podle mě víc vaječníků, než čehokoliv jiného. Ne, záleží, co děláš. Prostě jsou typy práce, kde se musíš soustředit a jsou typy práce, kde nemusíš. Ne, to já teda neumím takhle fungovat. Taky ne, jo. Já prostě bych to tam nemohl. No. Teďka nemyslím tu cibuli. Tak. Cože? Mě je zvrát, nebo v typy práci. Tak. Nezachytil. Teďka nás Bandner pěkně zlisuje, ale mu ne. Tak jo. Tak jo. Tak my jsme to začali, vy to ukončete. Takže vážně. Skutečně se stalo skutečným, tak? Skutečně se stalo skutečným, viděli jste, kdo je jednička, kdo je dvojka. Ježíš, Dagi, ty... ty máš, Dagi, ty máš nějaký mindrák, ty máš, protože se musíš ne, jeho prostě sere, že nemá video. Ale já se taky myslím. Ale ty půjdeš povinně teďka ke koučovi, ty on to ne, ke koučovi. Ke koučovi, on to z tebe dostane, jo. A nemyslíš si, Dagi, že je problém video? Co ty na to? Ano, ano, mrzí mě to moc. Já poslouchám audio knížku Lovci hlad, Jones B. Já jsem to viděl a to je super. Ty. No a tam je o tom, že vlastně lidi, kteří jsou malí, tak jsou zakomplexovaní. To je pravda. A já jsem přišel na to, že já nemůžu být zakomplexovaný, protože 1,83 jako je hodně... No jasně, a právě proto... zakomplexovaný kvůli jiným věcem, kvůli malýmu pindíkovi nebo... Ne, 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 ty právě nejsi zakomplexovaný doma, protože tam samozřejmě koukáš na všechny ty vojek, na nějaký prostě ten... Na... Ale vedle něj! Ale vedle mě, prostě, to ne, prostě. Já jsem u teďka stál před tím sáčkem, já jsem k němu přišel a to poprvé jsem si všiml, já ho znám 20 let, jak je vysoký, já říkám, ale ty jsi ještě povyrostl, a ty jsi mě... kolik měříš podpatky, kolik měříš? No já mám taky podpatky, jo, a to. Ty máš nějaký šroubovací? Ne, tak 197, no. Ty máš 197. Tak já, měl, já měl společníky dva, no. Jeden měl 198 a druhý měl 204. A jak jsi se mezi nimi cítil, protože máš tak 1,68 m, ne? No. 1,69 m, no. Ty vidíš ten odhad. A takhle koukal jsem nahoru, no. A oni na mě koukali takhle. A ten jeden městský byl vtip, když procházel dveřma, tak dělal. No to jsem měl tady, že jo, tady máte no tady, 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 tady jsem to měl i já teda. To je co říct. Protože víš co, my jsme sice v komíně, ale tady jsme v peci, jako. No, tím pádem jsme vám chtěli říct, že to bylo velmi příjemné povídání. Jo, super kluci, hele, jako, my tady prostě, já jsem říkal, hele, ty kluci z Kraftmanku jsou v pohodě, já nevím, prostě Feršího Novo je známe, takhle mimo, nemohli se tak prostě zkazit, ne, prostě jako tím Kraftmankem. A ty jsi mi říkal, ne, nemůžeme se s ním bavit, to jsou prostě takový hydry, ne, prostě ty, to už nám vůbec nerozumí a tak. Kluci, najednou, prostě super, děkujeme, prostě krásný povídání, já jsem ti to říkal, tak je nemusí se toho bát. No tak a my teďko půjdeme na tu stage, na tu stage půjdeme natočit další díly. No, my půjdeme asi domů, no. Taky nemyslíš si, že jim tu poslechovost pak vytáhneme moc a oni potom budou hrozně namakrovat a pak nás ani nepozdraví? Takhle to řekne. Jo, jo. Tak jo, a kolik to bude váš díl, by the way? No, 49, 50. No, my to tu možná promícháme trošku. No, kolem 50. Vydávat, aha, no, aha. Ale víte přesně 221, ne? 221, no. 221. Tak jo. Tak jo, posluchači, jestli máte nějaké otázky, posílejte klukům. Protože my většinou odpovídáme. Bohužel se to nezměnilo. Ale máme vás všichni rádi. Ahoj, samozřejmě. Ahoj, a máme rádi i posluchače ke filmenku, který zatím třeba od celého podcastu neví. Je to video stream. Tak jo, čau. Ahoj.